Hodně kroků, bacha. Oj. Tu to ty psi? Jsou na oknu. OK, all dead. Kde budí? Nevím jak vy, ale mě poslední dobou zabijou brokovnici na jednu ránu. A je úplně jedno, jestli mám level 3 vest nebo a tu helmu. Prostě je vždycky jedna rána, konec. Tu je, tam je těsný. Ty je za mnou, on byl za dveřma. Já jsem mu neviděl. Zase říkám, jedna rána. Shotguna, brokovnice prostě. Boom, jedna rána, konec. Mě to... Teda já si normálně začnu hrát Rangel, protože já jsem za jeden kill dostal plus 31. Ne, je to o tom, na jaký pozici jsme skončili. Vzhledem tomu, že jsme vyhráli Chicken Dinner, taky to dává víc bodů. Pro mě všichni budou padat počinky a nebo školu. A bytci, najdět. Bytovky, tam půjde. Kam já jsem první? Jak to je možné? To mi nevychází. Excellent work. Já nemám tolik bodů. Já jsem první dva měsíce, nebo no. Myslím, že první dva měsíce to bylo, že jsem nehrál vůbec, takže. A však ty už ty RPS to, že? Jo, jo, povedlo se mi to stihnout, no. Ale myslel jsem, že už to ani nedám. Dáš, to chtěl. Jsem byl strašně dlouho mimo a vlastně jednu sezónu jsem nestihl vůbec ten Real Pass. Nikoho nevidím, že by padal. Aspoň víc lootu pro nás. Tak zase gesken. I need a weapon. Oh, nice. Nice. Počkej, nebylo. Je to typek. A, no je, no, já nemám zbraň. A kde je? Znáš čta? Já mám pistolku. Já mám Karela. Nice. Já mám pistolku. A osmičku scope. Let's go. Nechajte mi please fleru, hej. Já, scope. Je to moje flera. Já někdo osmičku. Tohle byl podle všeho bot. Nebo nebyl? Byl. Asi. Nevím. Mám Fesheim. Je to můj drobal. Co? Nějaký blbný mic? Já mám taky, on strašně potichou mluví trojka. Jen či ti ho něco. A máš tam strašný jakoby ruchy, jakože ti to dost prská. To keď mobilom, ti ruch po mobile. Prostě keď hrám. Vždycky luštím, co se mi snažíš říct. Možno tebe nechám jednička ten drop. Ale možná. Tak si to otevři, uvidíš, co tam bude. Má už někdo normální zbraň, protože mám pořád pistolku a dvě brokovnice. Já mám Star L a jo, tamhle je v tom, ve skladišti je Scar, myslím teda. Okay. Doufám, že se nepletu. Jednou jsem si vzal, jednou tam měl být. Ozina. Kamu jde, mám až takovou. No teď už jde, už padá. Teďka letí. A bacha jo, když tak si hlídejte záda, kdyby přijel nějaký nepřítel. Okay. Protože... Ten drop je bude lákat určitě. Podle mě tam minimálně jedna sklada by mohla přijet k tomu dropu. Jestli je volná M-ka, tak beru. Samo AVM-ku a groza. Abo a groza. Karol? Já si jdu pro toho Skara. Já nechci brokovnice a nesnáším brokovnice. Protože já týpkovi, já mu dám třeba dvě hlavy na blízko tou brokovnici. Já to tam dá a potom dostanu one tap do nohy.
Dáte mi one nějaký tu osmičku, já mám No, AVM-ko. nevím. A já jsem dlouho nehrál s AVM-kom. Nevím jak vy, A ale mě jsem si poslední konečně zahrát. dobou zabijou brokovnici na jednu ránu. A je úplně jedno, jestli mám level 3 vest nebo a tu helmu. Prostě je vždycky jedna rána, konec. A tím, nějaké vždycky dostanu a prostě metapou, už mě tím, tím, že, tím, že hraju vlastně solo, tak prostě pro mě je vždycky konec, pokaždý, co mě zabijou, že jo. Ale ne, jakože, jako vždycky, ať už máš dobrou helmu, jo, cokoliv, prostě, jedna rána do hlavy, konec, jako. Ale že já kolik, taky. Já si kolikrát schválně dívám, počkej, hele, tamhle se vezmu ten first aid. Já mám osmičku. Kolikrát se tam, dívám, dáš ti mi tady ve hře. Já tě vidím, ale bez těla i ve hře. No tak to ještě víc divný, díky. Jak zouby. Jako fakt. Díky. Jo. Potom. Díky za to. Já to doma dám na TikTok, tě označím, to je strašně divný. Možná proto mi ta hra tak padá. To, díky za tu osmičku. Ty prostě nemáš tělo. No tak to je divný. Všichni vidíte mě bez tam těla? Tam mám mega lagy. Tak naskoč lagu. Já tě vidím, ale mám mega lagy. Jo, tak to nevím, no a říkám, včera jsem tam dával... Já mám dělat vzory. Jakoby do toho, do iPadu, beta verzi jako iOS 15. Tak nevím, co to je. A musel jsem si instalovat PUBG, jako dával jsem normálně, ale ze storu, že jo. Tak nevím, co je. Ale od té doby, co jsem dal ten iOS 15, tak mi ta hra crashuje. Po každý, když skončím meč, tak mi to spadne. OK. On, že to nepadá při hře, ty. Teda aspoň mně se to ještě nestalo při hře. A nic, klasika, s kontrolem kopec. Má někdo pětky navíc, já mám jenom na jedno přebyť. A tam to nemám rád, počkej. No to se nedá. Změníme ho, to. Já mám 300. 48 je. Mě já to mám 20. Já jsem si tu nedala. Já mám 28. Kde? Na vidím. Headshot. Au. Nic. No, škoda. Jste ho zabili? Tady nahoře? Já jsem mu dal jeden hit. Já jsem mu dal hit, čo, tam nějaký hity. No. Já jsem ho dal na jeden. No, tak ty máš AW, už byl načetý. No, pětky taky došlo. Ale já mám, když s vámi hrám, mám 900 ms. Tak. No, on 24, 20 mi skáče. No nic. Já mám 106 ms. Tady jenom Skarl a M16. Konečně jsem dal kill za BM, pomáte mi to zaště nedaleko. Jdeme. Potřebujeme killy. Je ten Boris měl hodně nábojů. Mikrofon? Come on. Já si zkusím vypnout mikrofon, či to přestane. OK. Ale tady někde střílel, jo, v těch barákách, a jo. A někdo tě tam, já vám tě vestujeme, to se nedá. Já vám tě vestujeme, vidím. Od něj kroků, bacha. Nice. Jo, bacha, jsou všude. Jsou všude, bacha. Jsem mu zkušel dolů. A však ty dva je všude? Kde jsou ty psi? Pod náma. Tady někdo chodí. Nice. Bacha, jo, bylo tady víc nepřátel. Okay. Oh,
Nice, trojka s tou. Máte tam náboje trojky s tou. Ale když tak pojďte za mnou. Já potřebuji dohýlat, já nemám frese, mám jenom bandáže, čekejte. A jo. Já mám zase teraz dobré. Tady v tom baráku naproti jsem někoho knoknul, tady. Ale jsou tady asi. Okay. Podle kroků jsou tady. Mám dva... A je, jsou všude. Dobrá, už jdu. Pojďte mi mám dva věci. Au, dostal jsem karkou. Nevím odkud. Jsi se mnou? Jsi to prostě rehealoval. Ok, hele, myslím, že je tady na pravý straně, jo? Je tady jo, někde... tam je týpek, já jsem to označil, jsem důvodně dostal karkou. Oh shit. Bandáže. Tak je v dome? Ještě. Těch nepřátel. Tak je v dome? Tam vzadu byl, tady v tom. Type. Prebehni ku nám. Já se přijdu dohýlovat. Dobrá, jdu. Mark the vehicle. Já vidím. Motorka tam je za tím domem. Vidím no, akorát toho nepřítele nevidím. Ale kroky u mě v baráku. Je tady baráku, bacha, jo. Dětka, pojď ku nám. Jo, ale nevím kde, jo. On je kemper, bacha. Dětka, pojď ku nám. OK. Nice. Nic? Bacha. Z toho baráku, no. Jo, to je ten, od kterýho jsem bez ráda. Já ho chcem sundat, nechatím ho, bez ráda. Jo, tam je v okně, v pravém okně, v druhém patře vpravo, ne? Tak rá, pozdě. Jo, on přežil můj nade? Tak no, vážně. Jsem teďka chtěl říct, že to bych přímo v něme. Je tady furt nahoře. Je venku. Dva já. Nice. Jo, ten byl dobrý. Já jsem skoro. Týpek. Ten zbytovky z hora jede? O nic, healuju. Dobře. Vy jste zabili všetky týpko, ne? Dobře mě trefil, jako. Hele, škola. Trojkovou helpu a mě dal na hit. Jdeme do školy. Já jsem dal na jeden hit. Žádný prázdniny, jdeme do školy. No, jasný. No to určitě. No ne, tak tady střílel, ne? Tak jdeme. Si ho tady nenecháme ve škole. Jo, ale nevím kde. Ale kroky. Nebo se mi to zdá? No. Okay. Ne, já tady jsem fakt něco slyšel. Už se teďka nebude hýbat, že jsme tady čtyři, tak se no, on se nehýbal ani předtím, víš, právě. Jo, někde určitě bude. Tady je spousta dead crates. Já mám dva. On se někde zakempil, vlastně, no. Nic. Celý den hledat nebudem. Hodně dead crates tady. Týpek, aha. Dostal hit. Je nahitovaný. To jo, kde je tady? To dať hát. Kde je ten z té školy, tyjo? Mark the location. Má hit za VMK. Okay. Já jsem tady vedle v tom a tady nikdo není. Je to taky taky nevidím, ne? Třeba zrhnu zadem jako jo, to je taky možný. Mark the location. Kolik jsi říkal? Mark the location. Help. To vidím, ale... I'm being surrounded. 3, full squad. Watch out. Yes, je tam. Vpravo, v tom okně píknu. Okay. Jednoho jsem viděl. Já vím, já jsem dlouhý dal. Oh shit, šutí po mně s karkou. V
stranu. Vem to ze zadu, jo? Jo, jo, tady takhle. Je hitnutý, dostal hit. Okay. Dávajte. Hitnutě ho. Jaký to bylo patro? Nahoře úplně. Nahoře? No. Teda tady. Tu je. Tam je těsný. Ty vole, on je za mnou. On byl za dveřma. Já jsem mu neviděl. Zase říkám, jedna rána. Shotguna, brokovnice prostě. Bum, jedna rána, konec. Mě dal skarku na den. Jak jsi počkal, ne? Týpek dostal dvě rány. A zase úplně jedno, jestli máš trojkovou vestu a helmu, prostě dostaneš jednu ránu, končíš. Ale já jsem tady proběh, proč nevystřelil po mně? Já jsem tady stál normálně v téhle místnosti. A nic. Tak. Tak. Excellent work. Já s tím mají rádi, s těma brokovnicema. Půjdem ještě rád, ještě na to. Okay. Ideme po činky? Na druhou stranu, protože aha, tady to zóna. Aha, to není. Zóně, okay. Okay. Mám když tak hezky. Půjme na školu. Ne, nebudem já kempit. Mám dva. Jedem. More. Asi směr jasná. Já. Tam půjme prison, tam budou typci. Prison. Prison. Jdeme tam? Na prison? No to je jedno. Jedem tam, kam jede řidič. Půjme tam budu. Bacha na red zone. Hele, auto. Dostal. Jo, ten dostal už hodně, ten nemá žádný APčka. Oh. Hore, ty jsi nad nám. A on zmizel. Jedem tamhle, jo? Excellent work. Tam jsou typci na kopci. Jo, však jo. Normálně je pušní. Tak teda zase red zone, kurňa. Okej, skočte. Bacha red zone, už je pryč, dobrý. Bakno. Já nemám ani, já mám red zone, typu. Jenom dva. Jo, je tady zase. Dobrý, hold on. Nice, dobře ty. Ale M7čka. Tady je trojka scope pro mě. I got supplies. Já mám grovu, tak ten. Mám mabem. Vy jste nám potkali šestku. Ej, já jsem viděl gesken, počkej. Já mám dva, takže jo. Jo? Dotankujem, aby jsme mali plný a aby, lebo město mi to zaber. Já ten týpek v té dáčce dostal strašný bomby. Excellent work. Jenom jak to, já jsem jenom viděl, jak mi stříká ta krev pořád. Já jsem mu dal takový 3-4 zásahy dřív, a nic. Jako tam zase mi to laguje. Asi měl dobrou helmu na vestu, no. Jinak se to na mě vysvětlí. Tak jdem s tím autem, s vámi prostě tak mi to laguje. Vezmem ten drop, když tady padá. Já budem snipit. Mám ávod. Jestli máš vysoký ping, tak asi moc snipit nebudeš. Je ten drop? Nevidím.
No to ale iba keď som v aute. Iba keď som v aute, mám 7 km. Teďka doprava, tady niekto spadne. Watch out! No tak okay. Ešte ísť doprava tady. Ja už ho vidím. Au. Tam, no, tak to nechci kulomet. Ne, ja nechci řídit. Aha. Okay, kolik máte kilů? Jeden. 11. Jeden. A já jeden. Koliko mám? 11? 11, no. Nic moc? Moc mi to nejde, člověče. Furt si zhazuju hru. Blbej update. Bych to chtěl nějak vrátit zpátky, jestli to půjde. Nic, nikdo tady není, jdeme. Ale vidíš. Nerád, ale to. Co je? Lagy mám. Nenormálně. Byl vážný? Granát. OK. Okay. To dobu. Já jsem se lekl. Ale auto tady, na levý straně. To mohl by se měl šoferovat? Nebo... Ty laguješ. Ale zdálo se mi to, nebo byly kroky v baráku? No strašně mi to laguje. Já myslím, počkej, asi se mi to zdálo. Tak to se mi zdálo, tyjo. OK, tak nic. Já pojem svoju dačku, lebo potom mi to laguje. Aha, to nemá kolesa. Nemá gumba. To nemá gumba. OK. Jdem se podívat na to vězení. Já když vystupím, tak mi to hned klesne. Link mi hned klesne na 32. No, já si ještě tak pojď vezmu. Já mám jeden pentiler a jeden energy. Počkej. Zastavme hore na tým, na tej skále. Takú. Nechci zastavovat. Yes, mám 56 MS, OK. Doufám, že mi to vydrží takaj. Jo, já jsem na tý beči měl 500. Já mám teďka 200 a to jeden v autě. Teda 220 a to jeden v autě. Jo, nevidím. Já mám 24. Jo, jako 20 mám na klasiku, ale na té betě tím, že to vlastně jsou americký servery nebo ale motorka tady, čoče. Tak tam jsem měl 450 celou dobu, no. Nic, podíváme se po něm, tady byla motorka. To, to ale ne... ono hrát s pingem třeba 300 víc, to už se nedá, protože... Dvojka, že má já jsem střílel do týpka a nic mu to nedělalo a potom co jsem střípnul, tak ho to zabilo. No já právě nevím, pro koho je to horší, já mám víceméně jako furt 20. A... Já mám 20. Jakmile má někdo třeba 150, 200, že jo, tak ty ho hituješ a nic, že jo, u tebe, jakoby, no. U tebe ho hituješ, u něj ne, že jo. No a najednou to skočí a jsi smrtvej třeba, že jo, jako. Kde mám jít, označte. Nevím. Nevím. Asi tady naproti možná budou, tady bude cyberovej má, často. Jo, já mám kanistr, tak já tankuju, ok. Já už nemám, člověče. Já mám ani s tom o tom nevěděl, do tankování, a to jsem koukal z okýnka. Tak to čeknem tady před náma, jenom rychle. Excellent work. Oj. Tuto ty psi? Nic. Není. Už tak nás lítá. Tuto. Kde? Poznačte. Já nevidím. Jdu oznáš. Jsou na úpnu. Jsou na úpnu. Dostali. Mark the location. OK, all dead. Nice. Kde budík? No tam, jak je to označený. To kámo, já mám jeden kill. Mám taky jeden, stěžuju si. Jo. Výstup, čo... Já si taky nestěžuju. Dobrá, tak já jsem si to zahájit. Dobrý. To je řidič. Dobrý. Tak a dám pešky. Excellent work. Čekaj, já do toho zkusím stočit. Ale vy si na to...
zkusím to. Ale už, no vidíš, dobrý, já jsem tebe strčil. Jasné, jasné. Ale kamu, fakt jsem tebe strčil. Já prostě vím vždycky auto od pasích zlíterovat. Před nám je zaparkované kout. Jo, jo, to bylo jejich, si myslím. Asi jim došel benzín. Tady stojí bugy, ne? To je asi těch týpků, jak asi tady jo, no. Jak běželi, bych řekl. Drop před náma. Get to the safe zone ASAP. Je tam týpek, běží týpek. Dostal hit. Nice. Najdem. Tam abym kolik. Poslední. Dostal asi 3 hity. Nás tomu dal jeden, no to jsem seděl v autě. Jo, taky jsem nevylejzal. A vím, kolik. Já mluvím, abo. No, šestka s takovou. Tady zázu. Tak jo, pokud to nepoděláme, tak máme chicken. A to jde. Já po téhle hře budu muset jít. OK. Vidíš to ještě? Jo, nevím. Já je má VM-kom. Půjdu snajper tam na něj. Co? Já vyhazím. Já tě přes tu střelbu vůbec neslyším. Že vyhazujem grozu, mám iba avo. Jo. A nic, ještě mi tady napadlo, že můžu být zalezlej tady v tom baráčku naproti. Neznám. On bude v tej veľkej budove za nám. A nebo tam, no. OK, v tady v tom malým není. Půj mi snajperka, mě bylo ručně. Nemám. Pánej. Pravte si pánvičku. Pánvicami. Je s pánvicami, pojme. To bude jo, pánvičku mám. Okay. Já mám avo, pojďme avenkom. Vyhoď, kde si tvoj gani? Počkej, možná jsem ho viděl. Tomu se mi to zdálo. Nevěděl, já. Jo, tak to asi byla zóna. Ne, XD. Myslel, že tady, jsem myslel, že leží na zemi, víš? On tu bude ležet. Já už vím, kde je. Nejhorší je, že nemám pána. Jde za kameňami, rychlo, dozadu, kamene, tam bude deti. Ty smoky jsou vaše? O, nevím, že to je jasné. Jo, já jsem házal smok, když jsme jeli, tak jsem je doházal. Já tu rozhádžem ty smoky. Já mám jenom granát a molotov, tak schválně se ho trafíme, ten granát. To bude. Tam kde je? To nevím. Byl někde ležet bez tak právě, my jsme kolem něj 10krát už projeli. Asi. Abo běhá okolo stromu, chápeš? Že my jdeme okolo něho, on se iba poda. A budeme ho dorvat. To není normální, to nemůže být schovaný takhle. Mě se fakt plazí někde. To je ture. Asi, že... On musí mať gilicu jde, abo něčo. To není normální. On vezme 4 a nevidíme ho. On bude v 30 děti. Já už mám přihrátý. To je zastrašné. Navlá mi obrazovky. Já nevím, kde je. Pojďme peši na něho, vystupte peši. Já hlavně už nic nevidím, protože mi snavlá obrazovka. Mhm. Jsi přihrál iPad. Nikdo nevystoupil. Tam kde je ten typek, halo? On zmiznul, či čo? On zmiznul, ten typek. To mi bez tak teďka chcípne na zónu, protože někde ty vole. Já ho vidím. Bacha, nestřílej, je tady jo, nestřílej. Je tady uprostřed, nestřílej. Fakt, já jsem ne. Počkej.
Já chci tu pány. Ano, on tady je. Vemte pány. Pánev. Pánev, no. Dobrá pánev. No skopom. Já jsem se zemkou. No skopom. A to? No rozhodí výškočky. Já tě vidím pořád bez těla, to je strašně divný. Já se jdu upálit. Já tě. Teď mi to nespadlo, člověče.